kůže vyschly, prapor splich. Dlouho se čeká na tramvaje, na lince Braník lisolaje. Řidiči asi dřímou v nich, neskřípou vozy, skřípe smích. Ochmelky, který nechce vstát, řek mi, klid, chce to kurva drát. Spát ve dne, zpívat po nocích. Spát ve dne, zpívat po nocích. Lepí se k sobě stránky knih, zatímco asfalt silnic staje, prudce jak cukr v šálku čaje. Černý čas brýlí na očích, zelený jezer, rudý břich, v žáru se křiví křivoklád. Co si s tím počít, nevím, snad spát ve dne, zpívat po nocích. Spát ve dne, zpívat po nocích. Spát ve dne, zpívat po nocích. Vlasy, co přes den lepí klích, vlahá noc víská rozcuchá je. Dozvíme se, že okraj háje, dobyly žáby na myších, kde stojí psáno, že je hřích na stvoli trávy zkoušet hrát, nebo si do tmy zapískat. Spát ve dne, zpívat po nocích. Spát ve dne, zpívat nocích, spát ve dne, zpívat po nocích. Co vlastně získal ten, kdo stih? Brainstorming v kanclu například, třeba já. A přitom bych tak rád spal ve dne, zpíval po nocích. Spal ve dne, zpíval po nocích. A přitom bych tak rád spal ve dne, zpíval po nocích. Spal ve dne. Tak pane Chadima, co nám řeknete o tomto obrazu? Tak tento obraz už je samozřejmě prodán. Visí na penzionu Jangelec. Je to kapitán Popler, který se tam narodil a samozřejmě tragicky zahynul. Takže oni si to nechali namalovat na památku. A máme ho tady na výstavě zapůjčen pouze. Takže to byl žokej? Ano, přesně tak, byl to žokej, výborný žokej, ale bohužel tragicky zahynul, ale asi v tu nejlepší jeho chvíli, kdy byl právě na tom koni. Takže na Velký Pardubický. Ano, přesně tak. Co je pro vás malování? Malování je pro mě hlavně relax. A peníze? Peníze samozřejmě, když jsou a prodá se jako přesně tento obraz, když se prodal, tak je to takový krásný zpestření. Chtěl byste se živit malováním? A tak svým způsobem se tím živím, i když to je jen takový přivídělek, ale samozřejmě bylo by to krásný. Bohemský život. Bohemský život, ano, to by bylo vůbec nejlepší. A co říkáte k dnešnímu dni? K dnešnímu dni, no, počasí mohlo by být líp, ale tak jako trošku nám prší, ale zase se nepráší nám ani od huby, že jo, takže je to ideální, klobásky jsou teplý, na to se pak taky můžeme podívat, stroužci tam jsou, pivočko studený, ideální den. Ještě vidím, jak se kouří z komína. V tom domě pro mě prostřený stůl, tam já a moje rodina.
tě šklebí a srdce bolí, když si vzpomenu, že stromy, který měli dorůst k nebi, tu leží vyvrácený z kořenů. Bez domovce si sebou nesu jako prokletí.